Dobrý den, dámy a pánové. Dnes se spolu podíváme na slovní zásobu, kterou potřebujete, když chcete mluvit o válce. Co to je válka? Válka to je situace, kdy proti sobě bojujou nějaké dvě nebo možná více stran, dvě strany. Obvykle jsou to dvě země, dva státy, ale může to být taky například válka gangů a podobně. Tak nejprve si řekneme, jaká může být válka. To znamená, s jakými přídavnými jmény, s kterými adjektivy používáme slovo válka často. Neřeknu vám samozřejmě všechna slova, která můžete používat, ale která Češi často používají. Takže za prvé se hodně mluví o válce světové. Světová válka. A byla první světová válka. Někdy se to slovo válka nepoužívá a řekne se prostě první světová. Ta byla od roku 1914 do roku 1918. A potom byla druhá světová válka, nebo taky druhá světová. A ta byla od roku 1939 do roku 1945. Další adjektivum, které se často používá se slovem válka, je občanská válka. Občanská válka je ta, která je mezi občany jedné země. To znamená, že je to taková vnitřní válka. Nějaký stát je rozdělený na dvě strany, na dvě skupiny, na dvě části a ty proti sobě bojujou. Další je studená válka. Studená válka byla v minulosti mezi USA a SSSR, Sovětským svazem a možná ještě mezi dalšími stranami a rozdělila Evropu na dvě části, na možná můžeme říct komunistickou část a západ. Tak tomu Češi říkají studená válka. Další slovo, které najdete jako adjektivum, které se často vyskytuje se slovem válka, jsou hvězdné války. Hvězdné války to jsou populární americké filmy o válkách ve vesmíru, možná mezi hvězdami. Ale já bohužel nejsem fanoušek těchto filmů a tak vám nemůžu říct víc. No a válka také může být například obchodní. To znamená, tam lidé nebojují s jinými lidmi, ale bojují proti sobě nějaké například firmy nebo státy ekonomicky. Možná prostřednictvím nějakých cel nebo nějakých kvót, že komplikují obchod mezi sebou. Samozřejmě, že je možné používat nebo často slyšet další adjektiva.
Válka může být také krutá nebo krvavá, může být dlouhá a nebo může být blesková, to znamená rychlá a tak dále. A teď se podíváme na to, které prepozice, které předložky se často používají se slovem válka. Můžu to rozdělit na dvě části. Jedna je, když předložka je před slovem válka, nebo prepozice před slovem válka. Můžu říct vepředu. A druhá část je, když předložky jsou vzadu, za slovem válka. Po něm. Tak, často můžete slyšet nebo najít vazbu po válce. Po kom čem? Po válce. To znamená, když válka skončila. Během války můžeme taky říct za války. To je za koho čeho nebo během koho čeho. To znamená, když válka byla v čase války. Takže jsou dvě možnosti. Za války nebo během války. Potom samozřejmě se používá někdy opozitum k tomu po válce, tak můžete mluvit o tom, jaké to bylo před válkou. Možná situace před válkou byla jiná než po válce. Takže před válkou. V čase předtím. No a další vazba je ve válce. Je možné říct, že dvě země jsou ve válce, ale více se to používá, když například řeknete, že někdo bojoval ve válce nebo padl, zemřel ve válce. Takže během války nebo za války to je jenom v ten čas, ale ve válce to je opravdu jako v jádru toho konfliktu. Další může být do války. Například země vstoupila do války, zapojila se do války, anebo nějaký člověk šel do války, šel bojovat. No a když potom přišel domů, jestli přežil, tak můžete říct, že se vrátil z války, například. A které předložky můžete používat po slově válka, tak například válka s. To znamená válka jedné země s druhou zemí. Nebo může být taky, jak už jsem zmínila, třeba válka s drogovými gangy, válka s mafií, válka policie s mafií. Také je možné použít slovo proti. Proti komu čemu. Takže válka proti nepříteli. Válka proti mafii. Válka proti drogám. Dále můžete říct, mezi kým, čím je vedena válka. Válka mezi Německem a Francií. To bylo
v druhé světové válce. Také můžete říct, o co strany bojují. Může to být válka o nějaké teritorium, o nějaké území. Může to být válka o vodu, válka o moc a podobně. Také můžete říct, za koho co bojují. Válka za svobodu, válka za nezávislost, i když tady bychom asi více použili slovo boj za nezávislost. No a můžete také říct, kde se válka odehrává a tam byste asi nejčastěji použili předložku v nebo na. Takže válka v Evropě nebo například válka na východě Evropy a podobně. No a nakonec se ještě podíváme na slovesa, která jsou často se slovem válka používaná. Tak snažila jsem se najít nějaká frekventovaná slovesa v korpusu, takže statisticky, se kterými slovesy se slovo válka často vyskytuje, často objevuje. Takže první je vést válku. Takže někdo vede válku s někým jiným. Dál můžete říct, že válka vypukla. Infinitiv je vypuknout. Nebo můžete říct, že v budoucnosti asi vypukne válka. Synonymem je, že válka začala. V budoucím čase by bylo, že začne. A když je to oficiálně, tak můžete říct, že někdo vyhlásil válku. Vyhlásit válku někomu. Takže vést válku s plus instrumentál a vyhlásit válku komu. To znamená plus dativ. No a potom můžete říct, že válka skončila. A nebo někdo může válku ukončit. Takže rozdíl je v tom, že skončit, tam je subjektem válka. Byl konec války, válka skončila. Ale ukončit válku, to znamená, že někdo aktivně má tu moc a může ji sám ukončit. No a když potom mluvíte o výsledcích, tak někdo tu válku možná vyhrál. Takže vyhrát válku. Tak tady bychom zase asi používali tu předložku s plus instrumentál. No a druhá strana potom prohrála, prohrát válku. Jinak, když válka probíhá, to vlastně taky můžu napsat, válka probíhá, tak synonymem by mohlo být, že válka zuří. To sloveso zuří ukazuje, že je to krvavé, že je to divoké.
A když mluvíme o lidech, tak už jsme řekli, že někdo může bojovat ve válce a může také zemřít ve válce, ale jestli nezemře, tak pak můžeme říct, že přežil válku. Když válka skončila, on v ní byl a potom je živý, tak tu válku přežil. A také můžete slyšet, že někdo zažil válku. Rozdíl je v tom, že zažít znamená mít tu zkušenost. To nám vlastně to neobsahuje to, že ten člověk mohl zemřít. Měl tu zkušenost, ale neříkáme, že mohl být mrtvý, ale byl živý na konci. Tak a ještě něco málo přidám. Ještě jsem našla sloveso rozpoutat. Když někdo rozpoutal válku, tak to znamená, že on tu válku začal. Takže vlastně taky můžeme říct, že někdo začal válku. A když k válce nedošlo, takže to je další fráze, došlo nebo nedošlo k válce, dojít k válce, tak když k válce nedošlo, tak můžeme říct, že se země vyhnula válce. Takže vyhnout se válce. Našlo se nějaké jiné mírové řešení. A když myslíme, že válka může být, ale ještě není, tak potom můžeme říct, že válka hrozí. To znamená, možná bude. Tak, já myslím, že to stačí. Tady máte slovní zásobu, kterou můžete používat, když chcete mluvit o válce. To je v současné době bohužel aktuální téma tady v Evropě a proto jsem se rozhodla udělat tuto lekci. Ještě udělám další, abyste měli slovní zásobu k tomuto tématu. Tak doufám, že budete co nejvíc v bezpečí. Mějte se hezky, nashledanou.